Jak hodnotíš letošní Spring Break? Hodnotím ho dobře, počasí nám přálo, zajezdili jsme se všichni perfektně, party byly obrovský, pokračovalo se na pokojích, což nedělalo moc radost francouzským majitelům a provozovatelům. Viděl jsem spoustu nových zamilovaných dvojic a workshopy nový od graffiti až po produkční, přes snowboardový mě úplně nadchly a lidi si to zamilovali, naučili se nové věci. Takže z toho jsem nadšenej. OK, díky, hele, můžeme se těšit na další ročník Spring Breaku? Určitě ano. Zvažujeme a víceméně jsme rozhodnutí, že ve Francii pokračovat už nechceme, je to zbytečně daleko, apartmány jsou malý, jsou tady strašně drahý, drinky v barech, Francouzi jsou nemilí, takže chceme to udělat v Itálii, kde jsou prostě milejší lidi, chceme si dělat vlastní mejdany ve vlastní režii a budeme hledat v létě nový místo a to se těšíme nejvíc. Jak se ti líbil letošní Spring Break? Super to bylo, úplně výborný počasí, výborný ježděníčko, mejdánky, paráda. Hezky. Zeptám se tě další otázku, jak jsi si užila doprovodný program? Hele, pecka, naučila jsem se skákat, díky maximálně Markuci, díky moc. Takže jsme vyzkoušeli bedínky ve Vars ve snowparku. Včera jsem zkoušela asi na minutu skate a vůbec mi to nešlo, takže ten asi už dávat nebudu. Tady s klukama, vlastně s váma, zkousili jsme si tady pomalovali, zasprejovali, takže až se vrátím do Prahy, tak to tam všechno zbombím. A vyzkoušela jsem longboard, takže díky Tides prostě jsem si vyzkoušela longa, bylo to výborný a v Praze asi v tom budu pokračovat, dokud nebudu mít všechno zlámaný, ale jako líbilo se mi to, super. Ale Vecka, poslední otázka, zhodnoť Spring Break jedním slovem. Party hard. Jak jsi užil letošní Spring Break a jak jsi s ním podílel? Nazdar. Hele, letošní Spring Break jak jinak než super, prostě nádherný počasí, dneska jako poslední den se to trošku zkazilo, ale nakonec prostě jsme jezdili do 5:30, úplně azurko, prostě každý den, park ve Varsu úplně upravovaný, nádherný překážky, takže super. A jinak na Spring Breaku jsem se podílel s firmou Ambassadors a Jägermeister. Ambassadors skateová firma, dělali jsme skateový workshop, kde jsme vysvětlovali základy triků, jak si nalepit prostě grip na skejta a prostě celkově jak si vybrat nejlepšího skejta. A s firmou Jägermeister, kterou všichni moc dobře známe, tedy našeho Jelena, tak jsme učili prostě workshop o namraženosti Jägermeistera, který má být ledově namražený -18 a aby lidi prostě věděli, že když přijdou někam do klubu nebo takhle, tak si ho prostě musí dát jedině namraženýho. Takže takhle. Ale bomba, dík.